Po 10 letech opět vyplouvá na povrch případ ztraceného dítěte šílené Viktorky. Jak to tenkrát vlastně celé bylo? Vyplave pravda na povrch? Tak povídejte, co víte o případu ztraceného dítěte šílené Viktorky. Tak o tomhle, já vím úplně všechno. A co vám teď řeknu? To mi věřte, to je naprostá pravda. Viktorka byla krásná a spořádaná žena. Ale co ten její budišničem a odešel do války a nechal jí dítě na krku, úplně se z toho zbláznila. Ale jednoho dne jí prostě rouplo v bedně. Vyběhla s dítětem na skálu. Potom to nebožátko popadla a chladnokrevně ho hodila dolů do řeky. Tak, co pro nás máte vy? Nevím, co vám ty přede mnou napovídali, ale co já vím, tak to dítě si žilo docela spokojeným životem. Bože, pomoz mi! 10 dětí na krku a nemám je jak uživit. No to si děláš. O 10 let později. Hildegardo, nelez do té silnice! Počkej, vrať se! Hildegardo, ne! Dobře, tak to máme zapsáno. Už tam ani nemusíte. Tak co pak jste si vymyslela, vy? Žádný vymyslela. Pravda je to. Tak na to jsem zvědavá. Mluvte mě. Tak pojď, koláčku, půjdeme jim to vysvětlit.